pořád hledáš svého tátu? Škoda, že mi maminka nenechala nějakou stopu. Protože to, co jsem si původně myslel, byla asi nějaká šifra. Tohle je moje nejoblíbenější auto. Já mám taky dojem, že jsem asi něco pojebal. No nic, David, tak to ti řeknu celkem otevřeně, že jsi pěkně v hajzlu. Zdorhej, David, zdorhej! Mám informaci, která by vás mohla zajímat. Zastavte je! Najdi tyhle dva zasrané kreteny. Herberte? Co je naše úkolem? Najít tu druhou dvojici a stízní vymámit ten tiket. Počkej na Milána!